Hledáte místo pro klidné rodinné bydlení? Ve vesnici Skůry, nacházející se v údolí Zlonického potoka, zhruba 1,5 kilometru severně od Hopšovic, pro vás máme rodinný dům o užitné ploše 110 metrů čtverečních. Současní majitelé využívají i navazující pozemky okolo domu o výměře 557 metrů čtverečních, které mají v nájmu. Tato působivá nemovitost je ideální pro trvalé bydlení, ale můžete ji využívat také pro rekreaci. Dům byl postupně rekonstruován. V přízemí vám bude k dispozici nová plně vybavená kuchyňská linka, vzdušný obývací pokoj s výhledem do dvora a nová koupelna s masážním sprchovým koutem. V prvním patře se pak nachází 2 ložnice s balkónkem a pěkným výhledem do okolí. Venkovní posezení s výřivkou vám dopřeje příjemný odpočinek. Na pronajaté části zahrady se pak nachází bazén, záhony a jezírko s rybkami. Celá zahrada nabízí klid a naprosté soukromí. Na své si zde přijdou všichni milovníci golfu. Golfový areál Beřovice je od domu vzdálen pouhých 8 minut jízdy autem. Obec Skůry je prostě skvělým místem pro klidný život. Výhodou je, že za 10 minut dojedete autem do města Slaný, kde je plná občanská vybavenost, a za půl hodiny na pražský Zličín. Tak neváhejte a přijďte se na tuto zajímavou nemovitost podívat.